Vážení pánové, vážené dámy, milé děti, krásné dopoledne. Vítejte na Brněnské přehradě. Počasí si s námi dnes trochu hraje, takže jsme o to více rádi, že jste tady s námi v takovém hojném počtu. A jak vidíte, k technickému můstku nám dorazila loď Vídeň a z ní vystoupili všichni kapitáni dopravního podniku města Brna, se kterými se v té letošní sezóně budete na lodích potkávat. Kapitáni jsou seřazení, takže vedoucí lodní dopravy, pan Martin Etzler, může podat panu primátorovi hlášení o připravenosti lodní dopravy. Vážený pane primátore, pane generální řediteli, středisko lodní doprava je připraveno zahájit 69. plavební sezónu.